ještě jednu vrtuli s cirkulářkou. Může se prořezat. A nebo ty 3 metry výšky, že? A vám to tyhle nezajímá. Já jsem radila dobře. No, to je takový. Děkuju. Teda, ještě píší to říkám. To je tak přední, jo. Takhle větší, jak ztratil svůj. Jo, je tam ten. Začít pumpovat. To vždycky špatně dopadlo. Jo, tohle je ta situace, kdy si bude skenovat. No viděli méně než metr. No. Ale jako neudrží se na místě, jo. Takže tak. Hezký, ale. Podrhý už ne, jo. Co to mám včela? Záno zacíleno, je to blízko docela. Jo, přiblížil se. Platí ten metr tam. Ne, teď to máš úplně jedno.